Ale jdem ho chytit. No, vyfotíš mě. Já si natáčím, neboj se. Máš ho? Chyťo, pevně ho drž. Máme něco z toho prové. Co to by uteklo? Jdu, no, perfekt. Tohle si vezmeme na to druhý, to je trošku větší. Nahoru. Nahoru. Tam je to uší, tam ho dostanem. Pojď, pojď, pojď. Já mi chyším. Dej mu šanci trošku. Pojď. Ať vycítí šanci. Ale už je pak, už bude na druhé straně, do pytle. Kam se protáhneš? Dobrý, tam.